Umělně. Jasný, tak asi poslouchej zatím, jak se to hlásí. No, Do prdele! Vozidlo 1081, ide momentálne južne smerom downtown. Women. Kračujeme Elgin Avenue. Mary 56 prebero hlasy ako secondary moment. Roman respond. Kasíno. Tak to bylo. Ti to nejde. Jeďo 14 na to jednotku, čo to kontroluje? A východne z Ponešovňou polu ve stroně November. Západně pokračujeme po Havoc Avenue, kolem Pink Cage Motela. Teď severně, směr hlavní banka. 50 kolegy postrám se. Dnes jsme The Lost MC dělně. Jo. Dobré. 10 kolegy. Jedu tam. Nechli přichod. Echo 1, 1027 Davis Station. What? Napojím se Pustí zpátky na Salvadora, Rancho pustí Boulevard, Salvadora. pokračujeme západně. Severně. Ty koko! Zase pravděpodobně budeme vracet stejnou cestou, kterou jsme přijeli. Já nemůžu už. Nemá tudy. Za 3, 1050 a vím. Angeli na to MBUčko, necpěte se. Ty pičo. Zajišťujeme kolegy oba dva. Ta nás prvená má Potřebuji táhnout toho borce. King 4. Já se beru rychle, jo? Harmony a jede směr město. Aktivnější sfér. Dej bacha. Hej, nabíráme do castingu fake taxi. Hej, Nechceš se přidat? mám je bechlač. Projebali. No mé fake taxi nechá. Můžeme někdo vyzvednout? No já jsem vyhrál, pičku. Tady není soutěž, vole, bejt typický Kanaďan. Bude první u banky, je super a posledně baťko nám. Já. Počkejte. Co to je? Co mi to padlo na hlavu, ty vole? Ebly Hawkins, teda pardon, záslovník. 80. Řidiči tady Los Santos Police Department, zanechte svého protiprávního jednání nebo budou použity donucovací prostředky. Distance Davis. 200 Lincoln 17, příjem. 16? Charlie 200 Lincoln 16, dobrá práce s tím megafonem, pokračujte. Děkuju. Jak to dobré? Čau, se Šáňo. Pane Šáňo, No, musím. Nemám, ale mám Pokemona, koukejte. No choďte, pokračujte. Ale Pokemona mám, ale mám Pokemona. Dělej. Jeden je vpravo, u dálnice skovanej. Jeden je za tím, ano, přesně tak tam. Jeden down. Jo, on si klikuje, ten debil! Je down, sundal jsem ho. 22. Mají osobu, je tam na kapotě spoutaná osoba. Pravo, tady, vpravo, tady. Volkswagen. Das Auto. 10-2 Mission Rose důvodu opravy vozidla. Vy jste operace, kryjte se za negry. Dávejte pozor.
Ne, abyste se nechali zabít, proboha! Už to tam presovám. Dobré, tak my vezmeme... Perla si daleko, se mi nechce. Nebo vole. platí to, suspektou. Počkej, Android Auto, call Ape na tom. 22 ruky, osoby, které byly zadržený pod tou přehradou, tak mají modrý pásky, u Mochitos tak byly fialové pásky. Pičo! Šli tam 2 full vozidla plus nějaké osoby vyběhly. Ty jsi debil, proč mi lezeš před kola? Přijímá soudní jednání se odručuje na dobu neurčitou. Děláš si piču! Druhý výrok je takovej, že Tibak Buckwell aktuálně vzhledem k situaci, že není zákonný důvod pro to, aby zůstal ve vazbě. No, Brácho, ale čau, čau brácho, tu se neparkuje, to je pěší zóna, pozor!